Dámy a pánové, Nadrpivě tady a dneska máme velice ale speciální videjko ze 3 prostých důvodů. Za prvé, jak jistě vidíte, vrátili se bývalí organizátoři v kanálu Davis 10. Druhý důvod, jdeme reagovat na starý videa, kdy jsem působil ještě jako Davis 10. Ale třetí důvod, a ten je ten nejhlavnější, vrátil jsem doslova týpka, který už má mrtvej kanál, Martin71. To jsem já, ahoj. Ahoj Marťo, vítám tě tady. Jelikož už tu nebyl hodně dlouho, tak si myslím, že je asi dobrá věc si to oslavit. Každopádně my jsme plnoletí s Marťom, takže my můžeme legálně pít. Ostatní kluci, na co dívat. Tak jo Marťo, tak já tě opět tady vítám a přeju si hlavně, aby tvůj kanál zase ožil, měl zase další odběratele, spoustu zhlédnutí, na naše přátelství, na zdravíčko hlavně, to je to hlavní. Ajajaj. No, že? Jak jsem už říkal, budeme reagovat na starý videa, kdy jsem působil jako Davis 10. Takže musíme jít all the way back. Videjko, který bych chtěl prvně reagovat vlastně, co bychom se chtěl z nostalgie podívat tak zpětně, tak bude asi Goalkeeper Challenge. Protože tam se objevil jak Tomáš, jak Lukáš, tak i Honza. Ježí, oh my god, to starý intro, jaký jsem měl. Starý intro, dámy a pánové, 240p. Patka, kurva, Pane bože, co to mám na sobě? Nejlepší to ten saleka. Tatovi tepláky, nějakou šustku na sobě, šiltovku s afinou dlouhou, tyjo, jak nějaký vole člen. Na mě vole, to je smeták. Hej ty vole, to vypadá, jak kdyby jsme byli tvoje děcka, který si zavřel do sklepa, pičo. Držu mu ty svině do kouta, si pičolej. To je kabát. To je kabát, ty vole. Ježí, já měl ty černý kopy vlastně tenkrát, no, jak vidím. Co to jako zdrav? Kam? Taky jsem si to teďka všiml, no vole, jak stojí. Já. To tehdy má o Marťovi, myslím. Já. Hej, ale nice, jako trefoval jsem se dost. Co ten křik, to ve... Počkej. Co? Co to sakra bylo? No mám, no. Ukaž, jak to máš. Však teďka, když jsme to vole dělali znovu, tak ty balony letějou na umělku místo do brány, vole. Ale jako nádhera. Ale pěkně, pěkně. Jak vlastně chytal Adam už potom vlastně, tak počkej. Tomu to vlastně... Tomu to vlastně... Jo! A potom my všichni, že? My jsme se mu totálně vysmáli. A dívej se, ale teď se koukněte prostě, jak vypadal tady a teď jak vypadá prostě. To je sexy boy. OK, tak to bychom měli první videjko. Ale dívej se, ale ten skok té grafice jde jako vidět už. Ty jsi byl taky tlustý jak... Ten skok v grafice už jde trošku vidět, to už jsem tenkrát rendoval přes... To byli všetci pasení trafata. Počkej, nech mě mluvit, kurva. No, hraju Fortnite, No, OK. Jo. Čau, to lidi, musím to přeměnit ten Lego, jo, fyzikru. Fyzikru, vole. Abu. Čekaj, jsi tam mistý tričko, vole, ještě. A já. A ten můj face jenom prostě, oh fuck. No a některý ty středy jsem použil pak do nového videjka prostě, no, do intra, no. Nejlepší byl kámo ten. Tohle byli Nike Bratava, myslím, no, ale už jsem mi potom dělal jazyk vlastně, teda krokodýl. Sice jsem to chtěl vyřešit, to potom jsme kopali, když jsme točili prvně videjko spolu fotbalovi, tak už si pamatuju, že jsem to... Já jsem to měl no, to páskou zabalený vůbec, aby tam nešla voda. Kopačky, jsi smůťák? Ty vole! Co to sakra je? Wait a minute, dej mi to znova. To je hrozný! Čum na ten Vypadáme jako kotka. Tak ženská tam vypadáš celkem. Ty reálně vypadáš jak nějaká smíšeně nějakých hollywoodských hvězd, jo, akorát... No, tak kdyby vzal černýho typka a kámo prostě... O tvoje první kopačky. Ti půjčím svoje.
Kope se vidí hrozně, ale tobě se určitě budu kopat dobře. Víš, proč jsem lidi kopal hrozně? Protože já jsem je tenkrát koupil o 1,5 větší velikost, než jsem normálně měl. Já nevím proč prostě. 28, to vím. A to jsem dokázal jenom pravou pořádně, lebo to jsem se ještě učil nějak nožičky. Kámo, ty stromky, jak tam jsou ještě? To tam není. To ještě dává v Primeu, vole. Já v Primeu? Já jsem někdy měl nějaký Prime. No, mám pocit, že ne. Natáčím videa, vole. Magor. Můj Prime ještě přijde. Hej Marťo, jak dokážeš zpracovat míč? No, tenkrát jak jsi to dokázal? Moc ne. Aha, Ten pás byl taky na hovno, vole. pojď, vole, teďka dáš gol. Já jsem rychlej pořád, akorát já nemám fyzičku už moc dobrou. Celý stadion je čím úžasem. Co to bylo? Co to sakra bylo? Jako můžem říct, že tohleto video prostě je jakože prostě, že two guys being bros. To je z vrchu, ne? Kop daleký. Kop daleký. A nebo široký. Hej Marťo. Jo, už to tady je! Skilly! Oj! Oh my god, to byly skill! Oh my god! I'm star skill! A tak nebo. Takže. Ty vole, do repre, kámo. A počkej, čeká Ronaldo, jo? Marťo. A teď dokážeš to znova udělat. Já jsem šel pro tu desku. Co tam dělá ten kreten? Ten Ríša! Hrabe? Jo? Vidíš to video? Počkej. Vidíš video, Čirka? Jo, bez doteku. Jo, ty jsi do toho nesměl kopnout, jsem se dostal do brány. Bez doteku! Já jsem to nakopl pak, kámo. Dium. Kdo? To zmachuje, dívejte na něho. Přemachroval. To dost. He almost drowned while boating. But I gotta want him alone to keep me floating. Já jsem dělal i vlastní mím, kámo. There's a tiger in my home. Made of the watermelon! Hej, dej tam to video s tím Richim. Jako jedno vím video, když jsem byl jako Revis 10, tak máme jediný úspěch, že 1,8 tisíc prostě. Jako, měla to být recenze na kopačky, jako jedna věc, ale zároveň to měla být jako prostě parodie, víš co, jako taková prostě taková nadsázka jenom prostě. A někteří týpci v komentářích to vzali docela trošku lidrli. No, na to nemůžeš, no, tak povrch takovýma kopačku. No přesně, ale jako já jsem viděl, jako, že nemůžu, ale jako o to šlo právě. To... Jako, chápeš? That was the point. A stejně na tu umělku chodil v kopačkách úplně všetci. No ne asi. No právě. Ne asi, takže je to Já úplně ne. jedno. No já taky ne, ale prostě na píču, co? Tak tam si vole jako Ničíš kopačky. No tak stejně já potřebuji doničit některý, takže... Ukaž to! A sakra! Popiš na tohle face nějaký meme. tu máš borca kalhotky a tam je dick. Si v Tajsku a jdeš borkou na to, vole. Na rande. Ty jsi chlap? Máme z toho odběratel, potřebuji a to. Čo, tady jako kužon už z toho nemůže. To je chudák, co Mander už z toho nemůže. Neboj se, tohle to bude rychlý, neboj. Co to sobě, kurva. 103. Yes! Kouzlo střihu, dámy a pánové. Ale já bych se posral, bys to fakt propad, kámo. Ty to bylo ještě lepší. Projebal po... No. Ne, kdyby jsi projebal šprušle, vole, kámo. Kouzlo střihu, dámy a pánové, čumte. Dámy a pánové. Ježiši Kriste, co jsem to Máš měl? dobrý! Oh To máš my dobrý! Jak jsem to mohl nosit tenkrát tak? Chill guy, vole. Kámo, to je normálně. To vlastně jo, kámo. To je ještě předtím, než Chill Guy byl vůbec jako meme. Kámo, ale fr. To je default face. Čau. Čau. Máme 100 odběratelů, dokázali jsme to? Normálně to, jak ty tomu říkáš. To je normálně, nějaký, vole. Já nevím, jak to mám říct do piče, vole. Kámo, Když vytočíš na matech kilo. And he's stupid. ale ten konec Zarec. videa byl nejlepší. Susán. Konec videa byl nejlepší, tak se to pomůžu znovu. ASMR. Jo, přesně, toto. To je perfekt. To je perfektní, ale jo. Jo!
klasika. Já jsem vždycky furt používal výbuch, já nevím. Nejlepší, kámo. Ty vole! Už je tam! Aby přijďte k nám, představ se. Počkej, ticho. Počkej, ticho. Já jsem sušenka master. Kámo, je taky oplácaný. Ty, o co dneska jde, hoši? Ježišmarja! Honza s poňatýma vlasama! A s brýlema, Oh my god! Ahojky prdelky. Bože. Je legendární, vole. Mě fakt mrzí, že jsem ty nikdy jsem jenom musel smazat, jenom kvůli tomu, že smazali druhý. A teď se koukneme na Marťův kanál. Pičo! Jakože, jak jistě vidíte, tak ten rozdíl v odběrech je opravdu obrovský. Já mám přechodný rok odběratelů. Čumte. 5, 6, 7, 2, 1, 6, 1, 2, 1, 7, 1, 7, 1, 6. Přijdu já na video, bum, 686. To máš jedno. Já jsem mu downgradeoval kanál. Jenom proto, aby můj mohl skvétat. A to se vyplatí. A tak jako neberte to nějak, že jako my jako s Martinem jsme jak rivalové na YouTube, jako to vůbec, jako my jsme prostě just two bros making videos. Jo, to se rimovalo. Two bros making videos. Two bros And making not getting any hoes. Exactly! Upozornění, video obsahuje rychlé promlikávání obrazovky a hlasité zvuky. Dobré vědět! Já jsem určitě měl korektnější jako prostě Intel, až na ten dubovej ten, jako na... To točil Honza, to si pamatuju. No ale pozor, tohleto si pamatuju, že tví fanoušci prostě na tvým kanále mě strašně potom vypíčovávali, že prostě, že hej, ty skopíroval z Martina, Pozor. Bro did it 3 days earlier. Když se kouknete na tohle video z kolikátýho je to ze 17.2.2021. A teď se koukneme zpátky na můj kanál a myslím, že to bylo video Ask 2. Jo? To stejný mám taky, ale pozor. Tohle video bylo z 8.2.2021, což znamená, že já jsem ten střih udělal dřív jak Marťa. Každopádně jako nehejtí vůbec nic, jako prostě. On jako viděl možná jako ten prostřih, on to udělal akorát lépe. Inspiration. Je, přesně. Počkej, jak loading varná konvička. No jo, je to pravda, no já mám trošku. Já si fakt mám trošku smích jak varná konvice. Nevadí to! Ne, dobrý, já vás vítám taky. Nevadí to. Jo, počkej. U čeho nás vítáš, Marťo? Zkus se nesmat. Ale to se prostě v té době nosilo, kámo. No. A co? To měl každej, vole. Já, to jsme tak. Na to se nosilo. to je jedno. Čo, tento silně nedávám. Tak já jsem. Kámo, co je free show v Akedu? Já nevím, já neumím anglicky. To máš blbý, kamaráde. Ok, tentokrát bez té blbosti. Tak jo. Počkej, bez blbosti, jo? White. Bum. Ty jsi měl prostě... Marťa měl tehdy prostě tak random prostě se střihy jako... To bavilo dělat. A to bylo dobrý vždycky. Já nevím, to bavilo. Sedni. Samozřejmě. Ty ten Dežo se mezi tím Hoj! Kabátek. Kat! Jo a přesně to jsou ty závěry z toho videa, který jsem potom si YouTube smázal. A to bylo divný, prostě. Ono to bylo vlastně jeden rok, druhý rok, furt to zůstávalo na tom YouTube a najednou po 2 rokech, bum. Tak asi to někdo nahlásil, no. No, oni dávají nový pravidla pomalu furt a... To je pravda. Zastávají na ty starý videa. Opička. Skoč. Naskočím. Skoč a vylej tu kofolu. V čem? Hej! Voy a la playa, ya subió la marea. Myslíš, že na tomhle bude někdo pařit CSko? Jo, na tomhle mám jen starý počítač, že pracovný. Ty piča. Co jsi to měl za sulík? Tome, jak tě to napadlo mít sulík tenkrát? To pičo mi to lezlo do držky, ne? Tak vole, co jsem měl dělat? Ty čo, vole, jsem ale jako možná, kdyby si to dal do ztracena. Palmu, kámo. Ale možná, kdyby si to dával už do ztracena a furt ten sulík, ty jo, to bylo dobrý. To je bylo hrozný. Já jsem ho teď koupil. Už máš flešku. No.
jako, you're not wrong. Ale jako víte co, Já mám, vole. ale tak chlapci, víte co, jako, my už mladší nebudem. Nůžky jsou můj cíl. Počkej, co jsem tam řekl tenkrát? Počkej, co jsem řekl? Nůžky jsou můj cíl. What the fuck? Já nejdu. Tak bouchne to klávesní. Dobře, a je do monitoru. Kámo, ty vždycky, když se napil nějakýho cukrového nápoje, tak hnedka ale už hned prostě. mě automaticky, kámo, když bylo video, tak mě začalo jebat jak svině, já jsem to dělal hrozný pičově, třeba ksichty, kámo, ty vole. Ale jako jde to vidět, tady seš jako Tam vypadáme jak nejvíc happy banda. kámo, tohle to je jako time when we are the happiest. Ale jestli chceš vidět nejvíc happy bandu, vole, tak to jsou staré fotky na Instagramu. To je sakra. Co takhle milion. Minus, vole. Bráky minus. No tak ještě si ukážeme tričky. Jaký jsem dával Magnery, kámo. No a ty mi řekni, kdy bude Scooter Progress number 3? Nebude. To by mohlo být. Ale jako, tak teď Mohlo by, že? ale mohl bych i skutru vlogy, kámo. Marťo, my fakt Jo, chceme, že jo. toč už videa, toč! To taky, já jsem taky Toč chtěl přemýšlet, už! že bych dělal jako scooter vlogy. ty rampy? Jo, máme vzadu. Na co rampy, když už je teďka v Trubkách ten park? No, jako jo. A já jsem přemýšlel, že taky začnu dělat pojezd, vole. ty scooter vlogy. Můžeš udělat Nevím, recenzi ať na bude ten teplo. park Teďka vlastně. má být někdy teplo. Voda. Já se strašně napříč vždycky skákal. Tak tohle by si nikdy netroufu dal. To mi dá taky. Já bych dal teďka asi všechny deky tam. Ne, toto ne. No jo. No, já bych se bál jenom do 360. Po nějaký době bych to tam hodil. Meanwhile. Provoz Jerky, Ochu, a dost. Toho je fakt prdeli. Bude. Tak udělej se mě ještě C4, dobrý dík. Bomb has been planted. Teď jsem to zabil, kámo. Tak pojď. What do you say on Mexican Shrek? Ale jako, chápeš, tohle byly starý časy, prostě kdy jsme byli fakt nejšťastnější, jako prostě, chápeš. Jsem to zajebal úplně. Když jsem nemusel řešit, vole. Nemusel zřešit Odevzdání protokolu. Tak lidi, tohle byl konec videa, sorry jestli to bylo jakože all over the place, prostě nedávalo to smysl, ale jsme se zase po dlouhé době takhle sešli zpátky jako na Pillboys kanál, teďka dřív Davis 10 kanál a užili jsme si prostě starý časy, jak jsme tenkrát prostě točili a jsem rád, že jste tady byli kluci dneska. To je jasný. Já jsem hlavně taky rád, že Marťa konečně dorazil, nebojte se, YouTube ještě není jako, Není to teď ještě. není to, Třeba. on ten kanál jednou Teď to oživí, třeba já to věřím. Třeba. A na to bychom si mohli připít, jak říkám YouTube, jsme starší, Aj, Martin. můžeme. Na to Tak se napije. já hlavně ti přeji, já ti hlavně přeji na ten tvůj kanál, ať zase ožije a jsi zpátky v plné síle. Děkuji za to. Na zdravíčko, to je hlavní. Kdyby dupla ta sklinka. To by bylo levný. To by nebylo. Tak jo, takže připijeme na vás YouTube, cheers. A loučíme se z tohohle videjka a nezapomeňte like, odběr, ať můžu konečně přeběhnout Pivada 168. Tak se mějte a čau. Čus. Čus.